Dáme 80 lajků vždy. Dáme 80 lajků. Drž píču. Bufofádělo, ono síní. Bufofádělo, koukej, jo, teďka. Bufofádělo, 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 bufofádělo. Říkáš mi ruku do záběru. Aha. Hej, ale já to mám. Víš to, teď to jsem prosím tam. Děláš to svůj v záběru. Mám to. To je malé. Dám lajky o 106, rozjíždějte to, dneska mám masku, co? To čumíte, neustá, že? No. Dejte tomu like, hlavně tam dávajte lajky, to je důležitější, ne? Co to máš? Veďte si hezký život, jo? A počkej hlavně. A víš co, hlavně, ty mě nebudete poslouchat mým bráchu, tak si vás najdu a dám ho do držky. Nedávám, já ho zabiju, víte? On je debil, víte? Tak jo, tak čaute!